Prší, tak honem. To je koukánčí třída, vy. Jako vy máte mateřskou, vy. Tak tady mají kolo. Jo, tam ještě běží jeden. A tamhle. No pojď se schovat. No pojď se schovat. Ježíš, tady jich je a teď se bojím já. A za námi ten pštros. Jdi někam ty pštrosáku. Nesáhejme ale do tašky. No, by ti tam nevyndal to papání. Já nemám popáníka. Ježíš, kolik jich je, už je spočítá. Jich je tolik, že to ani nespočítáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20. Ale nemají ani jednu. Ale jak to tam z toho? Jo, 21. Jo. And 21. A ještě tady, počko. Je, tamhle ještě běží jeden. One last one. Quick, quick. Kde si se to, wow. Skippy, Skippy.